Zahraničí, nejblíž máme Slovensko, ale to přijde potom, jo? To také věci. To je třeba představit. Jinak prosím vás, co se týče záležitosti, jako je, že byste chtěli mít zájem o ty obrazy, protože to je prodejní výstava, tak jenom na okraj, tohle jsou obrazy, které jsou vystaveny v kovových rámech pouze pro výstavní účely, jo? Kdyby někdo měl zájem, tak pak osobně můžeme dohodnout, který obraz, jaký obraz, jo, a je tady k dispozici ještě kniha medailon výběr posledních 5 let obrazů. Kdo by chtěl, potom tady u slečny Dočkalové se, jo, paní Dočkalové se může podívat na ten výběr, jo, takže je možné se pak dohodnout na nějakých eventuálně koupit obrazů a podobně, jo. Jinak vás zvu na pohoštění, které máte tady k dispozici, a doufám, že se budete cítit tady dobře. Předal bych slovo teď Jaromíru Pátrovi jako teoretikom a tvůrci těchto obrazů. Takže já to tady. Má slovo. Děkuji a dovolte, já bych vás jménem celé skupiny přivítal a popřál vám příjemné chvíle tady strávené s těmi, kteří na těch obrazech pracovali. Bylo mi řečeno, že bych měl povykládat něco o Freichlere jako takový, ale nemyslím si, že by vás až tak příliš to zajímalo. Nicméně jenom se zmíním o jednom jménu, kdy vám náhodou někdy zalétlo na mysl. Před mnoha lety, 20. listopadu 1924, se ve Varšavě v židovsko-litevské rodině narodil Bernard Mandelbrot. To jméno sice židovsky příliš nepůsobí, ale oni se jmenovali Mandelbrotové. Byli to tedy naturalizovaní Litevci, žijící ve Varšavě. Doba, ve které se Mandelbrot narodil, byla nepříjemná, byla jednak probíhávce před druhou válkou a v Polsku to nebylo příliš příznivé prostředí pro lidi s židovským původem. Mandelbrotovi se přestěhovali do Paříže, kde Benoit vyrůstal, studoval, posléze studoval v Americe na několika univerzitách, získal i doktorát, ale to všechno je celkem nedůležité. Důležité z toho je jeho dílo, které vyvrcholilo v roce 1975 knihou Traktály, kde definoval traktát jako takový poprvé a od té doby vlastně svět se začal seznamovat s teorií fraktálu a poznal vlastně neklasickou geometrii fraktální. Tato geometrie už nebyla založena na celočíselné dimenzi, ale na dimenzích racionálních i iracionálních. No ale teď já už vás nebudu dále zdržovat a popřeji vám příjemný pobyt a hezké zážitky z těchto obrázků. Současně jménem svým bych chtěl ještě poděkovat majiteli, že nám umožnili tuto v podstatě mini výstavu být již naši sedmou v pozadí. A také chci poděkovat svému velmi dobrému kamarádovi Jiřímu Fortákovi, který se uvolnil a přišel nás sem fotografovat.